Tak myslím, že se potkaly dvě věci a to byla prostě oskoušená kvalita Honzova a ta příležitost ho vůbec sem přivést v tuhle chvíli. My jsme, my jsme prioritně hledali pro tu, pro tu nadcházející část sezóny křídelního hráče a chtěli jsme hráče prověřeného, aby zapadli mezi ty naše mladý, mladý hráče a byl takovou nějakou vůči, osobností tam a u Honzy bych řekl, že se nám tady to fakt jako propojilo a i ta kvalita jeho znalost toho prostředí, hráč, který myslím si, že je schopen odezdávat víc než jenom tu herní kvalitu, ale i to, i to srdce fotbalový do toho dává, takže, takže pro nás tohle to byla volba, po který jsme šli a která se nakonec podařila, takže jsem za to rád. V první řadě bychom si přáli, aby jsme byli jako zdravotně v pořádku, protože si myslím, že to ani není tolik o těch jménech, o těch posilách, jako spíš o tom, aby se nám vrátili plnohodnotně do tréninku ti hráči, kteří, kteří, jsou v danou chvíli součástí kádru. nicméně konkrétní hráče v danou chvíli bych řekl, že nemáme vytipovaného nebo, nebo nezháníme, ale spíš je to otázka nějaké příležitosti. Vždycky říkám, kdyby se naskytla nějaká možnost, tak víme, že třeba i do toho středu hřiště, nebo eventuálně ještě i do těch křídelních prostorů prostě útočního hráče se schopností dát branku, tak bychom určitě případně takovou situaci řešili. Všichni čtyři jmenovaní, to znamená jak Martin Hála, tak, tak Pavel Zivčák, David Vaněček, stejně tak jako Kuba Yunis by se měli zapojit normálně hned první den do přípravy a myslím si, že spíš to bude trošku o pocitu, musíme počkat, jak na to bude to tělo reagovat, první dva tréninky, je tam samozřejmě trošku problém v současnosti s tím, že je velký předpoklad, že budeme trénovat na umělé trávě, takže tam zase budeme muset zohledňovat i jejich stav. Takže v danou chvíli bych řekl, že jsou prostě připraveni ti hráči do tréninkového procesu, ale neznáme ještě úplně tu odezvu tělesnou a tomu my budeme uspůsobovat pak i tu intenzitu a to dávkování té tréninkové zátěže. Tak jednoznačně můj mír chytil asi, protože přece jenom v té ligové konfrontaci a konkurenci se prosadil v průběhu té podzimní části, jak bránkově, tak si myslím, že i kvalitou těch výkonů. A za nás jedině dobře, protože toto to, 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 byla přesně věc, kterou jsme od toho očekávali, že v té konkurenci, kterou jsme v tenkrát v tu chvíli tady měli, tak toho prostoru tolik pro něho nebylo a myslím si, že to právě naplnilo pak ten náš cíl, to znamená minuta až to vytížení a i mm, zvednutí určitě sebevědomí těma brankama. Patrik Slaměna bych řekl, že plnohodnotný hráč, vlastně druholigové a kdy se prostě začlenil hned po tom příchodu zase do, do té základní sestavy, takže tam to taky splnilo svůj účel. U Jirky Slámy tam byla trošku limita v podobě toho zdravotního stavu, takže nenahrál, neodehrál toho tolik, ale, ale vždycky v té přípravě tady ukazoval určitý potenciál, takže jsme chtěli v tuhletu chvíli prostě tady mít minimálně na ten první týden hráče pohromadě a, a mít přehled o tom zase, v jakém stavu se nachází. Všichni jmenovaní ukázali, bych řekl, v průběhu té podzimní části, hlavně vlastně v té třetí ligové soutěži B svoji kvalitu, takže si myslím, že to opodstatně je jednoznačné to, aby jsme jim tady tu příležitost dali, aby si takzvaně čuchli i k tomu procesu, k té konfrontaci s hráči Ačka i s tím tréninkovým procesem. Takže bych řekl, že to je takový tradiční, tradiční, nechci říct rituál, ale, ale Tradiční stav, kdy ti mladí se prostě zapojí do té první fáze přípravy, a já jsem sám zvědavý na to, jak to zvládnou. Myslím si, že tady jde i trošku o to prostě poznat ten chod a mužstva u těch hráčů, kteří tady ještě s náma v průběhu té podzimní části nebyli, čuchnout si trošku k tomu, k tomu prostředí a týmu a samozřejmě i z naší strany poznat trošku ty hráče dál, než jenom, než jenom to, co vidíme na hřiště v zápasech B. -čka. Takže si myslím, že tohle to může krásně splnit ten účel a nikdo neříká, že se z nich nemůže někdo prosadit. Prostě je to je to, bych řekl, jednoznačně jenom o nich a v momentě, kdy, kdyby prostě v tom úvodu jsme viděli určitou, určitý potenciál, který by se nám by se nám prostě pozdával i ve smyslu té konkurence k té A týmu, tak určitě nikdo tam nemá dveře zavřený. Pablo González má v danou chvíli platnou smlouvu tady, která vyprší v létě, takže s ním normálně počítáme jako s plnohodnotným hráčem a mužstva. A jenom s tím malým rozdílem, že se připojí, že se připojí až, až v pondělí, protože se tam vyskytly u něho nějaké rodinné, rodinné důvody, takže jsme to zohlednili a, a připojí se k týmu tedy o pár dní později. Příprava je, je asi jedna z nejkratších, jakou jsem kdy zažil, takže, takže všechno bude trošičku zrychlený, vlastně uspůsobený tomu i ten program, to znamená krátká doba, taková kondiční blok do soustředění, pak odlet na to na soustředění a potom vlastně víceméně nějakých 9-10 dní do startu, takže toho prostoru hm, není úplně tolik. Na druhou stranu myslím si, že hlavně náplní těch, hm, těch přípravých těch přípravných utkání jsem spokojený, co se nám podařilo, to znamená ať už ta, ta, konfrontace v rámci toho zimního typ Sport Cupu tady, nebo pak i hm, vlastně ten závěrečný turnaj na Maltě, tak tam nám to splňuje velmi dobrou konfrontaci a myslím si, hm, pro ten vstup těžký, který máme pak, tak ideální forma. Takže pro všechny je to stejný, v danou chvíli eh, není asi potřeba o tom nějak zbytečně, eh, zbytečně polemizovat. Prostě máme, máme měsíc na to, aby jsme se připravili a, a byli schopni hned ty úvodní zápasy zvládnout. Moc variability už tam nebude. My jsme si řekli už, že bychom chtěli, aby na Maltu odletělo 22 hráčů a 3 brankaři, takže ten počet více méně máme daný a bude samozřejmě pak záležet na zdravotním stavu hráčů. Tak do přípravy jde velké množství hráčů, teď musím říct, že to, prostě to, číslo přes 30 je velmi vysoké, ale, ale, my musíme zohlednit fakt, že nám tam vlastně se vracejí do, do, sestavy 4 hráči, kteří měli dlouhodobé problémy, Potom jsme chtěli, chtěli, jsme vidět mladý kluky, mladý hráče, jak už jsem zmínil a ještě tady prostě eliminovat případně i to riziko dneska covidový, kdy, kdy, nevíme úplně, kdo nám z toho může na poslední chvíli vypadnout, takže chtěli jsme prostě mít teďka v rukou víc, větší počet hráčů a, a já teda doufám, že, že minimálně v tom počtu požadavím a minimálně na to soustředně odjedeme.